Pan Petr Janda má dneska kulaté narozeniny. Dobrý den. Dobrý den, jsem tady. Přejeme vám všechno nejlepší a za celý tým Rádia Impuls, který vám tleská a děkuje za tu spoustu hitů a krásných vystoupení, zejména za to vystoupení na českém Mejdanu s Impulsem. Dovolte, abychom vám pár maličkostí na památku na dnešní den předali už teď. Všechno nejlepší. A pokud jste si přál v rozhovoru pro iDnes, kde aspoň jsem si přečetl titulek, že byste chtěl ještě někdy v životě zahrát koncert, o kterém si lidi budou týden vyprávět a budou z něj paf, tak my jsme si jistí, že takových už jste pár odehrál. A jeden nám zůstal v paměti obzvlášť. To bylo to vystoupení Olympiku na loňském českém Mejdanu s Impulsem. Vzpomínáte si na to? Ano. Vzpomínám si velmi dobře, protože tam se nám to povedlo. Já si to pamatuju. Vyprodaná pražská O2 Arena jásala vlastně po každém tónu. To bylo zajímavé, to bylo zvláštní, že to prostě někdy zaklapne. Jo, všecko dohromady, dobrý zvuk, dobře naložená kapela. Kapela v takovém tom ajfru, to znamená, že máme že jsme měli třeba 2-3 dny volno, ale předtím jsme zahráli pár koncertů. Byl by je třeba ještě měsíc volno, tak to je kapela trošku nervózní, ale tady jsme byli v pohodě a pamatuju si na to velmi dobře, že se nám to strašně povedlo. Naše Sandra, tímto bych vám ji chtěl představit, naše Sandra Sýkorová, která je ročník 1998, objevila Olympik až na českém Mejdanu s Impulsem. A od té doby, kdykoliv to hrajeme, tak ona zesiluje rádio. To je úžasný. Tak moje děti donedávna taky nevěděli, že jsem Olympiku. Ale to... moje děti si zpívají písničky Olympiku a neví, že to je ode mě. Ale to je ta příhoda, kterou jste říkal v pražském budovním klubu. No a teď zase zpívala, snad jsem to zavinil já. Já jsem to vůbec nepochopil a zase nevěděla, od koho to je. To už je druhá. Nyní se lásky nevěděla, teď ještě tohle. A jak na to reaguje, když ti řeknete, to jsem napsal já? Nic, já mám pocit, že to je úplně fuk, že nepochopila důsledky. Petr Janda, dnes 80-letý, vy jste aktivní tenista, sportovec, s Petrem Ondráčkem, s naším Petrem Ondráčkem hrajete tenis. Petr říká, že ho dost proháníte. Ale nebo hraje skvěle. Petr je samozřejmě lepší, je mladší a hlavně to dělal od malička. Já jsem poprvé vzal raketu někdy ve 30. To mě bylo 34, 35 let, takže už se to nikdy jako to nedohoním, jo, ty základy. Máme jednu společnou vášeň, když mluvíme o sportu, a to je ten zelenobílý klub z Vršovic. Vy jste tam už včera oslavil narozeniny. Co tomu říkáte, že kluci jsou teďka tak nějak skoro před spadnutím? Strašný to. Já tam chodím přes 70 let, jo, do toho dolíčku a musím říct, že včera jsem byl tak zklamaný, že jsem pak špatně spal. Máme velmi vzácnou návštěvu Petra Jandu, oslavence 80 let. Já bych to tak nepřehánil. Nešlo vás to, že to furt někdo opakuje dokola 80 let? Jako to no, tak dneska už to mám plný zuby, musím říct, ale včera ještě to docela šlo. A zítra to za sebe už dobrý. Hrali jsme písničku Hrací skřínka ze zmiňované vaší nové solové desky. Mm. Asi se mi nebude chtít. To je název písničky, která je na té desce. Kdy se vám nechce a co se vám nechce? Tak tam je to jasný, že jo? Asi se mi nebude chtít. Jak bych to řekl kulantně. No, prostě mám ten život rád a nechce se mi odejít z toho života, no, tak o tom tak přemýšlím a mám tam příklady v tom textu, proč se mi nebude chtít. Lukáš Pavlík ze skupiny Činasky produkoval to album. Vy se s ním znáte nějak dlouho? Já jsem si myslel, že se s ním dám deal, ale znal jsem s ním údajně jenom 18 let. To je docela dost, on ani ve skupině Činasky není dlouho, vlastně nějaké 4 roky. On je poměrně přiletavý, já jsem ještě zažil s Brichtou, s Alešem, ještě hrál metal a to je těch 18 let právě. Ta deska je uvozená touhle písničkou, ale jak jsem si tak dělal nějakou prohlídku toho tracklistu, tak jsem zjistil, že tam je i duet s vaší dcerou. Ano. Když jste jí řekl, mám tady písničku, pojď to zaspívat se mnou, byla hned nadšená? Nebo... Ano, Marta je hned nadšená. Jo. Marta je strašně pracovitá a my se máme strašně rádi. My jsme spíš takový jako brácha se ségrou. My jsme spolu prožili ošklivé věci a strašně nás to smelilo. A taky ona byla 16 v Německu, tak jsme se vlastně nemohli pořádně scházet, tak to teďko doháníme. A ona... ale nejspíš mě hodně věří, protože vždycky, když jí o něco požádám, tak nikdy se nestalo, že by třeba řekl, já si to nejdřív poslechnu, nebo tak. Ne, okamžitě do toho. Já jsem původně chtěl ten rozhovor dneska vést úplně jinak, když je takový slavnostní, osmdesátkový, ale ačkoliv jsme nevyzývali nikoho k tomu, aby se přidal do zástupu gratulantů, tak se ti gratulanti hlásili úplně sami. To vám takhle třeba o víkendu voláme Aleši Hámovi.
jenom jestli, než se rozloučím, je udělat jednu strašně důležitou věc. Chtěl bych sem popřát muži k narozeninám, jehož jaksi jsem stvárnil muzikál, což se vám nestává moc často. Já jsem měl takovou příležitost hrát vlastně s kusem kapely Hamleti a s Peťou Vondráčkem mladou skupinu Olympic, muzikálu Olympic a ne jak se lítá vzhůru. A Petr Janda slaví v pondělí 80. narozeniny, tak bych mu chtěl popřát hlavně, ať je zdravej, ať je tady sám dlouho, ať se mu daří a ať se má krásně. Tak to je můj důležitý vzkaz, když už je dneska hovořím do éteru. No a teď úžasný. Se nabízí ta otázka, když byla řeč o muzikálu Olympika nep, jak se lítá vzhůru, kterou skladbu z těch, které jste stvořili s Olympikem, máte vy sám úplně nejradši? Já už jsem naučený tohle, jo. Si říkám, že mám nejradši otázky. To je taková písnička, která nikoho neurazí, ale každýho zasáhne. Každý je s tím nějakým způsobem stotožněný. Tam je prostě všechno, co má být ve písničce. Je tam část pomalá, takový intro, řekněme. Je tam nějaký bridge a je tam pak ten refren krásný, kde vlastně to kluk zpívá holce a vlastně říká, že vlastně neví, proč jí má rád. To je celý ten princip té písničky. A tu už ta písnička z roku 1969 a ta zazní prakticky na každém koncertě a já se na ní vždycky těším. Vy máte jako Olympik taky narozeniny příští rok? No, my už to slavíme v listopadu, protože to se vždycky, aby se to mohlo příští rok slavit, protože to je ten 63. 2023. Máme ty šedesátiny. No, těch kapel, který hrajou 60 let, je opravdu málo teda. Kromě takových těch tradičních filharmonií, ty nás jako válcujou, jo. Ty mají třeba přes 100 let a tak. Ale tam už není obsazení, že? Tam už není ani dirigent původní. My tam vždycky jenom máme aspoň mě, jo. No, tak my slavíme 60 let a slavíme to, začínáme v listopadu, 18-19 Lucernu máme, bude to speciální koncert pro tu příležitost, který bude takový jako tematicky je to obývací pokoj a zveme lidi domů. A tam je chceme zahrát doma, jako v pohodě, jo. A těch koncertů bude 60, takže první, druhý bude Lucerna 18-19 a pak to bude pokračovat. Myslím, že v září to někdy příští rok skončí. Petr Janda, který má dneska narozeniny, hostem ve vysílání Rádia Impuls. Já mám pocit, Petře, že trošku nespravedlivě se vás chytila taková, to snad není ani pověst, jo, o tom, že jste neustále dokola rozpouštěl Olympik, ale já myslím, že jste to řekl jenom jednou někde. Přesně, jak říkáte. A dneska ano. To všichni opakují, no, jako, že... Ne, už to nechali, už to neříkají. Já už jsem jim to vymluvil, že už to neříkají, že to je nesmysl. Ale popište, to byla taková složitá doba. No, no, pořád někdo říká, že jsem rozpouštěl. Říkám, pro boha, můžeš mi říct, kdy jsem rozpouštěl Olympik po druhý? A to už nikdo nevěděl. A vy víte, z čeho to vzniklo? Jakože se to tak uchytilo? To je taková ta, já bych tomu řekl, novinářská zloba, jo. Když víte, já k tomu mám, já mám hodně zkušeností životních a jsou novináři, kteří jsou připravení a jsou novináři, kteří jsou absolutně nepřipravení. Kteří jdou na rozhovor k nový desce, ani tu desku si neposlechnou. Jo. A ty právě se ptají na ta chvíle kraviny, protože nemají otázky. No to je jako ty sportovní novináři, kteří se ptají trenéra v dnešním fotbale, proč nehraje na dva útočníky. Jo? To už jim taky nevymluvíte, že v dnešním fotbale hrát na dva útočníky nedává smysl, protože i obránce může útočit. To je pravda. V kolik jste dneska stával? Dneska v 6:30. Vy jste v zápřahu dneska teda hodně. Ale já vstávám skoro takhle pokaží a když nemusím stát, tak stejně vstanu v 6:30, protože jsem tak blbě zvyklý a pak si nadávám a nemůžu prostě usnout, tak vstanu. No. Je to teď trošku pelmel, ale protože vy už zase v 3:30 potřebujete odjet někam o kus dál, tak přeskakuji mezi tématy. Já na texty hodně dbám, nesnáším, když má písnička ve slovech třeba obrácené přízvuky, tak ji prostě nerozumím, to je citace z rozhovoru pro iDnes.cz. Jak jste si vybíral textaře, když pomineme Pavla Chrastinu, kterého jste měl v kapele? No, na téhle nový desce, kterou jsem vydal, na té solový, vlastně není žádný, kromě Brichty, který mě píše texty leto, tak ten tam má... je tam Brichta vlastně teďko, nevím, jestli to prostě nažívaním. Ne, Brichta tam není. Ne, jsem tam akorát já, Ondra Fencel a Lukáš Koranda. To je takový člověk úplně mladý, kolem třicítky, který mě prostě poslal e-mail a řekl, já jsem Lukáš Koranda, moje povolání je
pasu krávy, nebo co tam říkal, nebo krmím krávy a zavívám se textařinou a jsem básník a chtěl bych napsat pro vás nějaký text. A já jsem mu teda vyhověl, já vždycky to zkouším, jo, nikdy nezatracuju, to je textaře hledám pořád, jo. Teď teda momentálně ne, no a poslal jsem mu písničku Pálím tvář, která vyšla na Kaťatek s Olympikem a to je prostě skvost. A říkal jsem, tak s tím chci dělat. A musím říct, a říkal jsem to dneska už několikrát, že ty noví textaři mladí kluci mají prostě ten slovník, který mě vyhovuje. Že každý textař, když se jakoby se vyčerpal, dostane svůj vlastní slovník, který pořád opakuje a není ochoten nic zkoušet novýho a mě ty texty pak přestávají bavit. Ale tady ty texty mě hrozně baví. Okrem ten Ondřej Fencel, kterého jste jmenoval. To je to samý nádherný. Ten se u vás ucházel neúspěšně o to místo klávesisty. Ano, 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 ale jako textař je super. Jako textař je báječný. Napsal mi starýho kmeta, jsem starý mladý kmet, mám 80 let, k narozeninám. No, to je taky hezký text, takový milej prostě. No. Ta spolupráce s mladými, to je něco, co provází kariéru těch úspěšných, slavných. Vy jste inspirací Petře Jando a milá skupina Olympik. Mezi zástupy vašich fanoušků, tedy těch, kteří zlížejí k vašemu dílu a odkazují se na něj, patří i skupina No Name. Na telefonu máme Igora Tymka. Dobré hezký odpoledne, Igore, ahoj. Pozdravím vás, páni. Igor, Igor. Košice, ako zdravím. Peter, všetko najlepšie, Peťko. Ježiš, děkuju, díky. Je to nádherné, neuveriteľné a dúfam, že sa priblížime aj my ostatní k takémuto krásnemu veku, lebo to je neuveriteľné. Ak počujem, to je Bože požehnanie. Igor, čím to je? Ja viem, Peter, ja viem, čím to je, no. Ale je to nepublikovateľné. No děkuju, udělal jsem strašnou radost. Děkuju moc. Igore, my ti moc děkujeme. Děkujeme za tvůj čas, protože víme, že Igor je na takovém jako velkém jednání, odběhl teď, nebudeme tě zdržovat příliš dlouho, budeme se těšit zase někdy příště ve vysílání Impulzu. Igor je totiž náš milionový moderátor, on tady o sobotách a nedělích vysílá. Tak se měj pěkně, zdravíme do Košic, ahoj. Ahoj. Děkujem všetko, nálepše Pečko a dobré toho slavu. Pán to pozdraví. Ahoj. Tak to byl Telemost Praha, Košice. Tak kam dál, když už nás teď opustíte? Vy do Ameriky. Dneska... Řekněte mi ještě, vy jste, když jsme spolu mluvili, myslím poprvé někdy před 15 lety, tak jste říkal, že to vlastně nevíte. Tehdy taková mýty opředená cesta do té Francie. Pak se říkalo, že vy jste v té Francii měli dokonce nahrávací smlouvu. Jo? A když jste se vraceli, a vy jste říkal, že si nejste jistý, jestli jste ji měli nebo ne. No, měli jsme ji určitě, akorát ji nemůžu najít, ale nevím vlastně, jak ta smlouva vypadala. Jo? To si nepamatuju, ale vím, že jsem měl takový papír, nedávno mě tam někde vyběhnul, zase jsem ho někam zašantročil, kde bylo napsáno úžasné věci, jo? Kde bylo napsáno, když Olympik. My jsme se jmenovali Five Travelers, pět cestujících. Když Five Travelers prodají 100 000 desek, tak budou moci jít za koncert, teď řeknu třeba 20 000 franků. Když Olympik prodá 300 000 desek, bude moci jít za koncert 500 000 franků a takový strašný sumy tam lítali. A my jsme z toho byli tak zpitomněli, že už jsme se viděli, jak bereme ty ukrutný prachy. A šli jsme s tím kytaristou na Champs-Élysées, kde se prodávají auta, tam jsou obchody, a šli jsme k Fordovi a vybírali jsme si už auto dopředu. A ten kolega, ten si vybral to nejdražší a já jsem přeci jenom byl, já jsem z laciný rodiny, tak jsem si vybral takový to levnější. Samozřejmě jsme nezmohli ani na tříkolku, jo, ale to je takový jenom takový vzpomínka. Jsem moc rád, že jste na to zazpomínal a jsem moc rád, že jste v ten dnešní slavný den přišel jsem k nám do vysílání Rádia Impuls oslavit svoje, nebudu říkat narozeniny, jenom narozeniny a doufám, že budete hodně zdrav a že se ještě hodně často uvidíme. Děkuju. Mějte se pěkně. A děkuju za všechno přání. Díky moc za přízeň. Petr Janda na Impulzu, naslyšenou.